Garant předškolního vzdělávání v NPI Hana Splavcová. Dobrý den. Dobrý den. Co je cílem předškolního vzdělávání? Cílem předškolního vzdělávání je připravit děti na celoživotní cestu učení. Hlavním posláním mateřské školy je socializace dítěte, tedy jeho začleňování do společnosti, jeho postupné vrůstání do širšího společenství než je rodina a také tedy vlastně podpora celkového rozvoje dítěte ve všech oblastech lidského konání. To znamená, dítě v mateřské škole je rozvíjeno nejen po stránce kognitivní, ale i po stránce sociálních vztahů, kulturního povědomí, pohybových dovedností, jazykové přípravy a dalších oblastí. Jak pomáhá dětem zavedení povinné předškolní docházky? Povinné předškolní vzdělávání se v naší republice vztahuje na děti pětileté a starší a vlastně jeho cílem nebo posláním bylo přivést co nejvíce dětí, nebo pokud možno všechny děti, alespoň v tom posledním období předškolního vzdělávání do mateřské školy. A to z toho důvodu, aby pro ně ten přechod z předškolního do základního vzdělávání byl plynulejší. Aby tedy v podstatě, a zase se můžeme tím vrátit k tomu předchozímu, když tedy rolí mateřské školy je hodně ta socializace, tak je to o tom, že v předškolním vzdělávání se děti učí pravidlům, učí se vyrovnávat se s tím, že nejsou středem světa, protože v té třídě mateřské školy se sejde těch dětí daleko víc, než je v rodině a v tu chvíli dítě získává povědomí o tom, že někdy musí počkat, někdy musí vydržet, ne vždycky se na něj dostane řada, také se dostane na řadu nějaké společenské normy a chování, tedy, že se pozdravíme, poděkujeme, poprosíme, máme nějaké stolování, nějaká vnitřní pravidla školy nebo třídy. A je pro to dítě hodně fajn, když toto získá právě tou, řekněme, hravou, přirozenou formou v mateřské škole, než kdyby pro něj byl ten skok vlastně ve škole základní. Když dítě přijde do základní školy přímo z rodiny, tak to pro něj obvykle bývá velký šok, protože se tam vlastně najednou setkává s úplně jiným prostředím, jsou tam úplně jiné sociální vztahy a vazby, které vlastně to dítě v mateřské škole má takto možnost získat. Ale samozřejmě povinné předškolní vzdělávání není všespásné a věřím, že v dalším období budeme směřovat k tomu, abychom převedli k předškolnímu vzdělávání i děti mladší, abychom podporovali to zapojení dětí do té sociální skupiny ještě v dřívějším věku. Nemusí to být zrovna zavedením povinnosti, může to být jiným způsoby, ale určitě by to bylo pro mnoho dětí fajn. A na druhé straně, jestliže to má podpořit plynulý přechod do základního vzdělávání, tak je tam potřeba navázat velice úzké vztahy s základním vzděláváním. A to tam, kde to jde, tak i v tom rozmezí škola-škola, tedy mateřská škola, základní škola. A určitě i na té úrovni systémové, tedy třeba rámcových vzdělávacích programů, aby opravdu byly provázané, aby z toho bylo patrno, co se očekává od toho konkrétního stupně, abychom v mateřské škole na děti příliš netlačili na výkon, protože každé dítě má právo dozrát svým tempem. A tudíž vlastně i v základní škole, aby v prvním ročníku nezastoupili zbytečně obtížně, z hurta a dali dětem ten čas na to se aklimatizovat. Je správné dávat dětem v předškolním věku známky a křičet na ně? No, tak to není vhodné nejen v předškolním vzdělávání o předškolním věku, ale všeobecně. Myslím teď to křičení, protože, jak už říkal profesor Matějček, tak trestem nebo nějakým jednáním tedy v tom afektu, tak dětem určitě nepomáháme, protože trest zastavuje, ale pochvala buduje. To znamená, určitě bychom měli vycházet spíš z toho, co se dítěti daří, v čem je dobré a od toho se odpíchnout k tomu, kde má rezervy, kde potřebuje podpořit. Takže křičet na děti určitě není dobrým cílem. A známkování to naopak chceme, vlastně, kdybychom moc rádi, kdyby se nám podařilo známkování odstranit i třeba z prvních ročníků základního školství, aby děti právě byly hodnoceny slovně, aby bylo podpořeno formativní hodnocení, tedy vlastně poskytování té zpětné vazby, popisné zpětné vazby, kdy se dítě okamžitě dozví,
co se mu dařilo, co mohlo dělat lépe. A vlastně je i vedeno k tomu, aby se to dokázalo říct samo. To znamená, úkolem učitele v mateřské škole je pak děti podporovat v tom, aby si postupně učili klást ty správné otázky, tak se dostanou od toho myšlení ke kritickému myšlení a tedy poradí si v běžných situacích. A pomáhá právě strategie 2030+ k této vizi? Určitě k tomu má nakročeno, protože jedním z cílů implementační karty, která je pro předškolní vzdělávání, tak je podpora pedagogické diagnostiky a pedagogické diagnostikování úzce souvisí s individualizací vzdělávání. To znamená, jestliže učitel si vyhodnotí nebo připraví nějaký cíl, sleduje ten cíl, připraví dětem vzdělávací nabídku, potom sleduje, pozoruje, co ty děti, jak si s tou nabídkou poradili. Pak s dítětem tu nabídku, tu činnost vyhodnotí. To je přesně o tom, co jsem říkala před chvílí, tedy jak se dařilo, co se nedařilo, proč si zvolil tuto cestu, byla dobrá, zvolíš příště jinou. A na základě toho vlastně ten učitel zase přejde k tomu, že si určí nové vzdělávací cíle a tak to krásně vlastně ve spirále dítě posouvá vzhůru za poznání. Tak já vám děkuji za rozhovor. Těšilo mě, hezký den.